V neděli 19.9. se v dopoledních hodinách uskutečnil 5. ročník závodu mountain bike horských kol Kralupské kolo. Letos se uskutečnil již 5. ročník závodu na horských, trekových či krosových kolech, který pořádal Klub českých turistů Kralupy nad Vltavou za podpory města Kralup. Před samotným závodem pan inženýr Vejrosta seznámil účastníky s programem a upozornil je, aby dbali na všechna bezpečnostní pravidla. Soutěže se zúčastnili děti a mladí ve věku od 2,5 do 23 let. Závod zahájila kola nejmladších ročníků v 10 hodin pod tenisovými kurty. Na nejmladší kategorii plynule navazovali další soutěžící, kteří absolvovali dle věku adekvátně delší trasy. Kolik účastníků má letošní ročník Kralupského kola? Letošní 5. ročník Kralupského kola má 46 účastníků. Jsou to v podstatě ti, kteří projevili o tuto akci zájem. Kolik let je nejmladšímu účastníkovi soutěže? To ročník 2008, to znamená zhruba 2,5 roku. Akci svou účastí podpořil i pan Jan Špaček, který je předsedou sportovní komise města Kralup nad Vltavou. Ukázal tím, že vedení města je připraveno i nadále podporovat zajímavé sportovní akce pořádané v našem městě. Plánuje sportovní komise v příštím roce podporu podobných akcí? Systém práce, rozdělování peněz z městského rozpočtu počítá s tím, že se bude podporovat v maximální míře mládežnický sport v Kralupech. A kde jinde ten mládežnický sport bude vzniká než na těchto akcích. A vidět tu omladinu, ty nejmenší, jak tady s plným zaujetím dělají první krůčky a ujíždí první metry, to je prostě něco fantastického a já myslím, že to je právě to hlavní, co sportovní komise a město Kralupy má podporovat. Výsledky v jednotlivých skupinách jsou takovéto. Nejmladší žákyně 6 let a mladší. 3. místo Nela Šloufová, 2. Veronika Mišoňová, 1. místo získala Barbora Berková. Nejmladší žáci. 3. místo Michal Tůma, 2. místo Václav Kokoška, 1. místo vybojoval Kristián Kulhánek. Mladší žákyně. 3. místo získala Anna Špaldoňová, 2. Vicky Valtrová a 1. místo obsadila Magdalena Mišoňová. V kategorii nejmladší žáci se na 3. místě umístil Hynek Šlouf, 2. místo obsadil Pavel Lejčko a vítězem se stal Matěj Gdýr. Jak pak se ti letos jelo? Dobře. Jaká byla trať? Dobrá. Radost a chuť vyhrát doslova a do písmene sálala z každého závodníka. Krásné počasí a dobře zvolená trať ukázala, že závodem na kole lze výborně strávit nedělní dopoledne. Za podpory rodičů a kolegů cyklistů se mohli všichni radovat z výsledků, kterých dosáhli. Nezbývá, než popřát Kralupům víc takových nadšených sportovců a podobných akcí.